myslím, že to byl velice náročný zápas, minimálně jako z naší strany, protože jsme za sebou měli 3 hodně těžké zápasy, ať už to bylo v Eurocupu nebo proti USK, takže jsme se chtěli nějakým způsobem chytit před Vánoci a myslím, že se nám to nakonec povedlo. My jsme jim na začátku nechali spoustu otevřených střel a nějakou nekomunikací v obraně jsme dostali za první čtvrtku 25 bodů, co si myslím, že bylo hodně rozhodující. Tam si myslím, že se rozhodoval zápas, protože jsme nechali KP rozehrát dobrýmu výkonu a další, co mě mrzí, jsou útoční doskoky, na které jsem upozorňoval, takže to jsou dvě věci, které mě na tom zápase mrzí, jinak to samozřejmě ten špatný nebo nešťastný konec pro nás, šťastný pro KP. Nicméně ten zápas nabídl, já si myslím, úplně všecko, takže s tím výkonem já jsem spokojený, s tím výsledkem už méně. Byly tam samozřejmě momenty, které se nám nepovedly, nějaký pár zbytečných ztrát, ale to, na čem jsme chtěli pracovat, tak bylo rozhodně, že přestože domácí hráčky mají vyšší sestavu, tak si myslím, že jsme tam se docela dobře poprali na tom. Přeskákali jsme, což je super pro nás, na tom musíme pracovat, makat dál. Přesto jsme doufali trošku klidnější koncovku, když to bylo v nějakých 7 bodů a měli jsme tam několikrát šanci to dostat a zlomit třeba na nějakých těch 10. To se nepovedlo, no a závěr naštěstí dopadl dobře pro nás a vyhráli jsme a budeme mít krásné Vánoce.